Určitě bála jsem se toho, jak to všechno dopadne, jak tam zapadnu do kolektivu, jak to vlastně všechno tam zvládnu. Jsem si vybírala pro mě prestižní školu, tak jsem se bála toho, jestli zvládnu potom ty zkoušky. A nejvíc jsem se bála toho, že tam budu vlastně 6 měsíců sama a nebudu tam mít žádné svoje kamarády a rodinu, protože přece jenom je to 8000 tisíc kilometrů daleko. Bála jsem se, že si nesednu s lidmi na kolej ale ta představa vlastně byla úplně špatná a ty lidi jsou mými dobrými kamarády teďka. Tak nejvíc jsem se asi bála toho, té samostatnosti, jestli zvládnu přežít někde v zahraničí sama. A trošku to byla i ta jazyková bariéra, protože přece nejsem zvyklá mluvit každý den v angličtině, ale myslím si, že jsem to docela zvládla. Hmm, možná jsem se trošku bála toho studia v angličtině. Bylo to trošku něco jiného, bylo to odborný hodně, a i toho, že jsem tam měla úplně sama, ale zase na druhou stranu věděla jsem, že tam jedu na pár měsíců a že to zvládnu. A bála jsem se na začátku hodně, jela jsem tam sama, moje angličtina nestála za nic, ale ve finále jsem všechno zvládla, poznala jsem nový lidi, a moje angličtina byla prostě o 100% lepší. Uh, not really. It's první my first time abroad, so I was super fun and uh, I met a lot of new people, which was like incredible. Bál jsem se asi toho, že se tam budu mít problém domluvit a pak taky místních kolejí, ale všechno bylo v pohodě. Bála jsem se hodně, jestli zvládnu všechno to učivo v té angličtině. To byl asi můj největší strašák. A pak taky, jaké to je žít na novém místě. Bála jsem se situace ohledně ubytování, nicméně díky zahraniční i české univerzitě jsem ubytování vyřešila ještě před příjezdem. Já si myslím, že ne, nebál jsem se vůbec ničeho, protože jsem si zjistil spoustu informací o tom. To je prosím vás hrozně důležité, všechno si o tom přečíst, jinak se člověk nemá vůbec čeho bát.